Vy jste tady první. Jsem hrozně smutná. Ale jste dáma, je to na vás vidět hned na první pohled. Dáte si vínečko nebo čaj? Vínečko. Červené nebo bílé? Bílé. Bílé nemáme, takže červené. Horor. Jsme veselější. No, měla byste se trošku třást. Není bilet, ne? Smíchaný s nějakou antitoxickou látkou? Takže to vypadá, že... Reklama! A zhruba... Můžeme napřít mast a vousy rostou na váseň. To mast můžete koupit v našem obchodek, ale pokud si objednáte teď, že? A tak vyhrajete umělý plnomoust pro vaše ženy a... Komedie pro týneče. Si to zkus, taky ti to nic nerozne. No. To má místo toho? Můžeme s tím načapat ředitele, pojď. Já už jsi můj táta. Teletubbies. Dvojice, chvíli pokračujeme, chcele ta být. Tahle dáma vypadá smutná. To proto, že nemá fousky. Sci-fi přijde. Odebírá se tu nějaký nový rozměr. Osmá dimenze. Glouznu do osmé dimenze. Pojď taky, je to prýma! Počasíčko. Bude teplo? Zdravím tě, kotě. Dneska bude pravděpodobně polojasno, jasno, až skoro jasno, bude jasno a máme v tom trošičku nejasno. Večer možná zaprší, to znamená, že bude nemokří, že? Natáhneme si gumáčky. Ano. Ty slečna, první dáma se svlíká, my natahujeme gumáčky. Pohádka. Pojď potěšit svou babičku. Babička má narozeniny, měli bys jí něco přinést. Dobře, co kdybychom jí natrhali nějaké borůvky? Jsem pro, ale... Jejda, počkej. A to jsou krásné veliké borůvky. Vezmeme i dědovi, ten bude mít ale radost, dědeček. Tak pojďme. No, máme tu i rulík. Krvám.
tím rulíkem začneme. Tak co? Co to s váma dělá? Chvátej mi das. Dasím meč. Připrav se. První, neprvní. Dáma, nedáma. Potlesk pro tuto dvojici. Pokračujeme chvíli v krváku a chci, aby tam bylo hodně krve. Československo má talent. Měl bys si to vyzkoušet, víš, tu holubičku, jakože bych teď já... Tak pojď, já tě unesu samozřejmě. Jste to? Detektivka. Takhle držel svou oběť? Ano, a musel tý potom hodit na zem. A škrtit, protože tam jsou samozřejmě známky pohmoždění krční oblasti. Tak... Bystrinu sude, kolegyně! To pistol tady k penčemu! Jsem sportka. Tak si vystřelíme na začátek a budeme losovat. Máme první gól, já ani nevidím. 324. Ano, vážení diváci, 342. Další kouly. 554 a poslední kouli 785. Vyhrávám! Potlesk pro tuto dvojici. Chvíli pokračujeme ve sportce. Pátou! Mám pátou! Kolik to může být? 32 000. To je slušný. Telenovela. No jim, jo? Potkal jsem Chozeho. Ne. Fakt jsem ho potkal. Moc po tobě toužil. Ale já jsem mu půjčil moje lyže. Psychotriller. Ale hulky se mu nedá. Mám tady. Ordinace v růžové zahradě. Tak na tuhle kozu si takhle lehnete. Vy jste pacientka, vy jste první dáma. Ta čest, já uvidím vaši spodní právo, to je závozní. Opřete se, chcete výš nebo níž, já to mám s tím moderním joystickem.
taky hrát, kolegyně. Já bych potřebovala vyšetřit své... No jestli nestýďte, jsme tady na dvě koudičko po rodnickém budování. Prosím vás, tady jasná přišla, je? Jestli jsem těhotná, no právě. Jo, tak to mám, to umíme. Beste! Já to slyším, dus od koní, dus. Vy jste porodíte celou vládu. Jasně, dáme si na to whisky, posílám. Ještě jednu, za všechny ty koně. Pane Vlakováhle, stopujte to. Prosím? Stopujte to. Kudupy, no. 37. Znova, zpět, nejednotné, znova. A zakončíme v hromadném muzikálu. Ano, nevdychu vám něco běhá. Tyhle koně mě podrovnají. Vy jste trošku asi nemá celé stádo. Tam máte. První dáma, na začátku jako z rána, rodí první dáma. Chybu, můžete přijít k poslednímu hlasování dnešního večera. Stopujte to, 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 stopujte to